som zase dát. Má, má pumpu nebo ne? Jsi docela fun s tím sniper, man. Bohužel, on má lepší aim s AKčka než já s M-ky. On má docela lepší aim s AKčka než já s M-ky. Nebo jakoby Bloom. Že máš je mini, tak Range Lord. Kámo, dostal jsem tě slyšel dopad, jako plánuješ se tady schovávat nebo? Jaký to je pocit prohrát se Skarem proti MC, kámo? No tam. No to ne, neříkám, že nějaký replay snout, kámo. Týpek. Počkejte, jenom vyfajtím do laborce a řeknu vám to. Ty pičo. Prostě dát kámo takovouhle bombu, no to je. To snad ne, kámo. Jdeme se na tom Fast and Furious. Nazdar. Nazdar, nazdar. To vám nejde replaysnout prostě. Ježiš, já jsem to dojebal. No to jsem nedojebal. Oh! Nice! Ne! Však ne, to je solo arény, ne? Tady s šedou pumpou, ty kokot, bojuju. Prosím! Bráško, můžeš umřít, to jako co máš? Můžeš mi to vysvětlit, kolik tenhle týpek má HP? Ježiš, já to mrdám, já si prohrou tenhle fight, už nevím. Šedá pumpa, kámo, no mě odjebe. No, kdybych ho fakt, že ho mám zajebat, ne? Aga, no. Ale týka bych mohl určitě zajebat. Co se právě stalo, kurva? Já zabiju, ne? Já myslím, že chci fightit, kurva. Risknu saba. Kámo, to mě přijde most, jebu to a pak se podívám a stojí 20, kámo, ty koko, už se nikdy nekoupím, chápeš? Kámo, můžou umřít dva lidi, já chci mého suba, please, hello man, can you... Takhle to vidíte, jak vypadají arény, když nikoho nepušuju, kámo, do piči, nikdo neumírá. No tak tohle nechci pušovat, on má tam pojebaný kanon, no tak toho fakt nechci pušovat, no thank you. Kámo, to jako vážně teď budeš sprejovat z vrchu, jako. První hra, první win, get the fuck. Co? Dej stream s Nekim CS, venku za subu. Dobrý kámo, stop! Koko, no jenom jsou všichni z vás mitrové, kámo, hlavně, že všichni čupíte v boxech, ty kokot. Hej, to má za dva měsíce, dej stream s někým z CZSK venku za subu, s kým jako tam.
ještě jeden týpek. Grifni toho fucking Grika. Ne mě, kámo, nepoznáš skiny, ty idiote. Já free fireu. Ježiš, to co je. Co mi prostě dá, ale kámo. Zkoustem, ludí. Kámo, zajebte jednoho člověka, jeden člověk, please. Vůbec jednu hru nepušu, kámo, a hru nejvíc takový arény. A tohle týka fakt nechci fightit s tou bazookou, kámo. Kurva. Tak chtěl dát někomu snipe, jenomže komu, kámo. Ne, to byl free fight. Oh, nice, GG, top 5, easy sub, let's go. První hra, první main, get the fuck. So! Nikaliko, za to bych zde třeba. Nikaliko, já mám nula matra, kámo, takže to jsem zvědavý, jak tohle budu hrát, no. Nikaliko, díky, díky, thank you, man. Kaníž, ještě žijou čtyři lidi. Tak to byl největší choke v historii lidstva. Tak já mám jenom 500 dřeva, ještě k tomu. Teda mám jenom 500 matra, ještě k tomu to je dřevo, kurva, jsou tady docela v úzkých takzvaně. Tý je furt best, výkonně se vyrovná 370. Ok, kámo, to je jako hustý, ale jako teď jako fakt sorry, ale reálně jako kdo se teď fakt ptal, jako. Teď jako to fakt myslím vážně. Proč kurva? Kámo, ležit, ty děti by se měly jít léčit, ti co hrál Fortnite, jemu prostě, on si prostě, kámo, nevím. Jemu přepne v palici a najednou krenkuje na háj, kámo, já nevím. Pojď ke mně do boxu, ne? Já tě tady přivítám, bráško. Rip, pan is dead. O, oh, ty jsi mě přinesl full matro, no ty jsi hodně hodnej. Kde je ten pojebanej Rick, kámo? To je on, nebo ne? První hra, první den. Kámo, další hype train je ve vám. Aha, oni to dojebali oba. No, tak to jsem zvědavý, co teď udělají, no. Dík, Honzis. Tak jako GG, já jsem vyhrál, oni to oba dojebali. Oh, actually, Rick and Morty come back? Oh, so easy, man.